Ahoj, vítám vás v tomhle videu. Původně jsem si myslela, že udělám takovou intro, že prostě si sednu do auta a začnu povídat. Akorát, že jsem si uvědomila, že se mi sem kamera s mikrofonem nevejde. A že vlastně skoro padá. Takže kdyby zavřela dveře, tak spadne. Takže to zkoušet nebudu. Nicméně, nacházíme se v autě, protože nevím, pokud mě sledujete, nebo jste viděli třeba jeden z mých vlogů, tak jsem udělala řidičák a už jsem vlastně dělala video o řidičském průkazu, nebo jak to funguje ve Švýcarsku před rokem. A teď vlastně vysvětlím, jak to proběhlo všechno, celý ten řidičák doteď, a potom ještě udělám třetí dodatečný video, který vlastně ve kterém budou ještě jiné informace. Tak můžeme. Tak jak jsem říkala v tom minulém videu, tak jsem musela dělat teorii a čekat rok na praktický test. Takže jsem vlastně řídila, mohla jsem teda řídit s někým jako z okolí, komu je více jak 23 let a má řidičák více jak 3 roky. A takže jsem řídila vlastně s mamkou a taky jsem řídila jako s mamčiným kamarádem. A vlastně potom jsem šla normálně do autoškoly, jsem si našla jako člověka, který dělal tu sensibilisation, což je povinný kurz, než je ten praktický test. A to jsem taky vysvětlovala v tom posledním videu o řidičském průkazu. No a ten člověk, který to vysvětloval, tak se mi hodně líbil, tak jsem si řekla, že normálně jako si ho vezmu za učitele do autoškoly, takže jsem s ním řídila vlastně v létě nebo na začátku září asi měsíc a pak jsme přestali vlastně až do února a v únoru jsme zase začali až do mýho testu. Teď, jak funguje ten praktický test? To můj praktický test byl docela zajímavý. Tak já jsem si půjčila auto vlastně mýho učitele, protože to bylo snazší a protože doma máme auta vlastně, kde není ruční brzda manuální a to je povinný. Takže jsem si půjčila jeho auto, což znamená, že vlastně jsem zaplatila trochu více peněz za to, že mi to auto půjčuje. A první jsme se teda viděli hodinu před mým testem, který byl 23. března v 9.50. Takže jsme se setkali v 8.50 a udělali jsme takový okruh prostě autem, abychom viděli, jak na tom jsem, jestli hodně panikařím nebo ne. Já jsem člověk, který hodně panikaří, takže jsem se probudila v 5 ráno a bylo mi špatně, myslela jsem si, že budu blejt a vůbec mi nešlo nic jíst a tak. A i tak jsem si dala banán, protože bych to nikdy jinak nevydržela. Tak jak jsem říkala, tak jsme udělali vlastně ten okruh, abychom viděli, jak na tom jsem, a potom jsme si šli dát kafe nebo čaj, to si můžete vybrat. A chvíli jsme si to vlastně popovídali a potom, když už byl čas, tak jsem si šla ven jako stoupnout před auto. A počkali jsme vlastně na toho pána, který mě zkoušel, nebo který se koukal vlastně, jak řídím. Ten přišel, ale přišel pozdě, takže jsem tam vlastně panikařila ještě víc kvůli tomu, že tam vlastně nebyl. A když jsme si potom sedli do auta, tak mi jenom řekl, že pokud jako bude dávat informace, tak je mám jako sledovat. A když mi nic neřekne, tak to znamená, že mám jet rovně. Nic k tomu vlastně nedodal. Takže jsme potom vyrazili a jak jsme vyrazili, tak se zeptal na různé otázky asi, aby tam byla nějaká konverzace a aby se méně stresovala, ale mě to vůbec nepomohlo, protože on byl takovej přísnej, takže jsem si spíš myslela jako
jako nebylo to příjemné prostě a když jsem se snažila pokládat otázky já, tak vůbec jako odpověděl to jako jo, ale bylo vidět, že vlastně tady nejsme jako na konverzaci, takže mi to nebylo moc příjemné. A potom jsme teda jeli přes dálnici, kde je 80, protože větší dálnice jsou, když se jede dál a ne jenom jako v Ženevě. Jeli jsme teda tou dálnici, pak jsme vyjeli vlastně a tam, tam se pracovalo na silnici, takže to byla normálně 30 a hned potom se mě zeptala, aby jsem se zaparkovala. Takže jsem se zaparkovala, na to jako nic neřek, tak to jsem se taky jako trochu jsem to necítila úplně dobře, protože jsem si myslela, že mi třeba aspoň řekne, jestli je to dobře nebo špatně. A kdyby to bylo špatně, tak já si to normálně jako opravím, akorát, že vůbec nic neřek. Potom jsme teda jeli dál, byli jsme v dalších 30, pak jsme byli za autobusem, tam jsem nemohla objet vůbec ten autobus, protože tam nebylo místo a tak. A potom vlastně jsem potkala ty, jsem potkala duani, teď nevím, mi to slovo vypadlo, takže to jsem někam napíšu. A ty mě zastavili, takže to bylo taky, jako jsem tam panikařila úplně a nakonec jako se nezeptal ani na jednu otázku ten pan. Potom jsme teda jeli dál a potom další 30, i 20, 50, prostě všechny možné zóny, ve kterých jako můžu normálně jet. A potom, jak jsme se vrátili vlastně, tak jsem si myslela, že mi řekne rovnou, jestli se mi to povedlo anebo ne a jestli se mi to nepovedlo, proč a tak. Vůbec to takhle nebylo, prostě mi kritizoval celou cestu. Bylo to, normálně ta zkouška trvá mezi půl hoďkou a 50 minut. No a moje teda trvala asi nějakých 40-45 minut. A když jsme se teda vrátili, tak pokračoval v tom jeho kritizování, protože mi vlastně kritizoval spoustu věcí. A nakonec vlastně jenom prostě odešel. Ta jeho kritika jako nebyla nějak velká kritika, jenom třeba když je červený semafor, tak aby jsem nebyla moc daleko jako těch aut, které jsou přede mnou, i když pro mě to nebylo vůbec daleko, ale to jsou takové prostě maličkosti v podstatě. A myslím si, že vlastně všechno, co mi říkal, jsem stejně viděla jako kritiku, protože byl tak jako přísnej, že prostě jsem to takhle viděla. A podepsal mi vlastně ten papír, který jsem asi někam vyfotím a dám ho tam. A potom jsem vlastně mohla řídit s tím papírem do té doby, než vlastně jsem dostala řidičák jako kartičku. Měla jsem tu zkoušku ve středu a dostala jsem kartičku ve čtvrtek, tak nevím, jestli to je, protože se povedlo málo lidem ten řidičák ve stejný den jako já, anebo prostě byli nějak extra rychlí, ale teď už mám vlastně svoji normální kartičku jako řidičák a můžu normálně řídit všude. Kdybych řídila vlastně s tím papírem, tak nebo s tím studentským řidičským průkazem, tak vlastně nemůžu do Francie a do jiných zemí. Ale teď už je to dobrý. Jinak jsem teda udělala zkoušku na automat a teď tady mají ve Švýcarsku dáno, že když udělám zkoušku na automat, tak můžu i tak řídit manuál, což znamená, že mám prostě řidičák na obojí. A já teda teď řídím jako automat, mám automat taky, ale chci se teda naučit i řídit ten manuál, protože se to vždycky může hodit, ale jsem ráda, že jsem si to nedělala vlastně ten řidičák na manuál. Já jsem měla plnou kameru, takže se mi to vyplo, ale jak jsem říkala, tak mám vlastně řidičák na automat i na manuál a jsem ráda, že jsem nedělala ten řidičský průkaz v manuálu, protože si myslím, že by jsem ještě více panikařila. Ale teď právě se doučím vlastně řídit manuál, ať vím, jak to normálně funguje.
teď, jak mám ten řidičák, tak mám vlastně zkoušku, nebo mám řidičák zkouškový vlastně na 3 roky, což znamená, že 3 roky nemůžu pít ani jednu kapku alkoholu, když budu sedět u volantu, a pokud budou nějaký větší problémy, že jezdím třeba moc rychle a tak, tak mi můžou ten řidičák rychleji strhnout. A musela bych začít vlastně všechno od začátku, takže všechno, co jsem vysvětlovala v tom jiném videu, bych musela dělat od začátku. A ještě do roka, takže do příštího roku, musím udělat ještě jeden kurz, který se jmenuje Cours de deux phases. A je to vlastně, že kurz, kde se učíme o tom, jak jezdit, jako když je hodně vody třeba, nebo jak prostě lépe manipulovat auto, když budou nějaké krizové situace. A to mi říkal ten můj učitel, že mám třeba udělat do 6 měsíců, zhruba 3-4 měsíce po tom, co mám řidičák, takže si myslím, že to udělám v létě. A potom vlastně v létě udělám další video o tom, jaký byl ten kurz a jak vlastně to bylo všechno, jak to probíhalo a tak. Tak to je k dnešnímu videu všechno. Myslím si, že jsem dala všechny informace, nebo že jsem řekla všechny informace, které jsem chtěla. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud budete mít nějaké otázky, tak se klidně můžete zeptat. Ráda na to odpovím a uvidíme se příště, buď v autě, na cestě, nebo doma. Tak ahoj! I think it's the way life changes when in love, yeah. Eyes around my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.